Dobrý den, jmenuji se Luděk Bouška a pracuji pro firmu Megapixel. Nyní bych vám rád ukázal objektiv Sigma 50 až 500 mm. Před sebou už ho vidíte a vidíte samozřejmě také sluneční clonu, která je vykrojená, což je značka toho, že se jedná o zoomový objektiv a přední člen se neotáčí, což je důležité pro nasazení filtrů, ať už polarizačních nebo přechodových. A o těch si řekneme za chvilku. Teď se podíváme na vlastní objektiv. Je poměrně masivní, veliký, jak vidíte, ani se mi pomalu nevejde do záběru. A je relativně těžký. Není se co divit, protože je to vlastně desetinásobný zoom, 50 až 500 mm. Světelnost je poměrně slušná, 4 až 6,3. Takže když se kouknu na ty přední čočky, nebo obecně všechny ty čočky, které tam vidíte, tak je jasný, že toho materiálu, toho skla a kovu samozřejmě, z kterého je ta konstrukce toho objektivu, tak je tam prostě hodně. Když jsme se zmínili o filtrech, je třeba kouknout se na to, jestli se objektiv otáčí nebo neotáčí. Jak už jsem říkal, neotáčí se přední člen, což už nám napověděla ta sluneční clona. Průměr filtrů je 86 mm, což jsou poměrně velké filtry, nicméně jsou k dostání. Když se podíváme na ovládání zoomu, tak děje se úplně klasicky otáčení zoomovací vrstence. A když se dosáhneme ohniska 500 mm, vidíte, že ten objektiv je opravdu hodně dlouhý, protože, jak jste měli možnost si všimnout, při zoomování vyjíždí. Z toho důvodu je tenhle ten objektiv opatřen velice masivní stativovou objímkou, aby nedocházelo k extrémnímu namáhání bajonetu, ať už na těle foťáku nebo na objektivu. Tak, když jsme zmínili bajonet, samozřejmostí u takovéhohle objektivu je to, že je kovový, protože plastový by dost těžko vydržel tu poměrně velkou hmotnost. A jinak konstrukce, jak už jsem možná říkal, je velice solidní. Pokud se zmíníme o optické stránce tohoto objektivu, musím říct, že to není ani nic extra dobrého, ale není to ani špatného. Je to desetinásobný zoom, takže je potřeba počítat s tím, že bylo třeba dělat spoustu kompromisů, a pro toho, kdo hledá opravdu nejvyšší obrazovou kvalitu, tenhle objektiv samozřejmě nemohu doporučit. Nicméně pro běžné využití, pro řekněme amatérské fotografování v přírody nebo sportu nebo podobných věcí, kde se využije ohnisko 500 mm nebo delší v případě použití menších snímačů a crop faktorů, tak určitě můžu doporučit. Pokud jsme se bavili o filtrech a dalších čistících sadách nebo dalším příslušenství, které byste chtěli k tomuto objektivu, najdete ho na našem webu www.megapixel.cz.